Ta wow nás chtěla semka nasměrovat. Ona nás posouvá přesně tam, kam chce, aby jsme prostě šli. Oh. A už se to tady pěkně rozpadá. A já bych si měl pospíšit, aby jsem neskončil jako tady ty ostatní věci, které padají dolů a každopádně se mi glitchuje obrazovka. Je by nějaký šupák poblíž a tohle bude hodně špatný. Let's find that safe and get out. Já věděl, že tady to nebudou jediný mrtvoly ty venku. A že jich tady bude hodně víc. Každopádně to jsou asi možná zbylí dva lidi, kteří přežili. Proč je nemůžu číst? Mám to. Já nemůžu číst, protože oni, ať už se jim stalo cokoliv, tak nemají hlavy. A ta černá schránka byla přece někde vzadu, v zadní části hlavy, jak jsme mohli vidět vlastně v tamtý malý vlastně kopulce, nebo kopuli, kde vlastně jim to tam asi někdo vyříznul někdo, nevím kdo, ale asi někdo, kdo nechtěl, aby jsem se něco dozvěděl. Jak uzamčení aktivní ukazuje ponoru, jak to myslíte, ale mám tady Groviho? Pouze špenát, o můj bože. Každopádně tady asi už nic víc nebudeme mít. Tady to nemůžeme otevřít. A tady to se taky nemůžeme otevřít, takže musíme jít jedinou cestou. A to je tudy. Celý žhavej vám musím říct teda. Hele. Opravdu robotu, depeše, celá zadržení. Místnost ponoru, tam se potřebujeme dostat. A nebo víte co, vemu kufry a odjíždím tady z Omikronu a už se tady nikde nevrátím, už mě tady neočekávejte. Odmítám tam chodit. Ta dovolená sice byla levná, ale já si radši nevím nějakou dražší. Pryč tady toho moře. No dobře, tak asi na výběr nemáme. A budeme to muset jít. Sice nejsem šťastný, a to asi tady nikdo, že tady ještě přede mnou, ale musím tam jít. Jedny dveře a jiný dveře. No, je jich tady víc. Každopádně, když půjdu semka, tak půjdu... Ne, to nemůžu otevřít. Ty jsi zase kdo? Ou, kámo. Od tebe jdu radši dál. Počkej, cože? Celá zadržení? Chcete mi říct, že tady měl nějaký vězni, ještě... Super. To prostě nemůže být jedna stanice, do které nemusím jít, tak tam by byl všichni vězni. Ale ne, oni to mají propojený, tam kam musím prostě jít a... Ne, prostě oni to dají semka tam, kam potřebuju, že? Protože proč ne, že... Kdo sakra si? Hlavně co musíme zastavit, protože ty vole. Tohle mi nedělejte. Já nesnáším tohle místo. Proč já se jsem se někdy dostal do takových stanic, jako je třeba Omikron a Tau a Tau jsem ještě nebyl, ani tam nechci jít, ale ostatní. To je nějaká karanténa ještě, no tady je ultrazvuk, nebo to já už ani nevím. Jasně, a tohle vám mám věřit. Jasně, půjdu dlouhou vlastně chodbou, která tady svítí červeně. Ale je to naprosto bezpečný, protože to jsem kradli vývojáři. A já to samozřejmě nemůžu ani zavřít, takže se tady 100% něco stane. Takže já už se automaticky budu dělat takhle dozadu, můžu běžet pozadu, nemůžu běžet pozadu. A nějaký šupák nám tam půjde dozad a bude nás chtít spapínkat k večeři. Jenomže ne, já se nenechám, budu na ní koukat. Nic. Tak tady někdo bude. Ne, tady to svítí. A je to tady docela osvětlený. Beru zpět. Ta bau to tady ovládá úplně všechno.
so basic, so limited. I hope it's not the Omnitool falling apart. Okay, we need to find you a power suit. You know, so we can go into the abyss without ending up like a recycled can of soda? You think we'll find one that fits me? I mean, I'm kind of in a suit already. That's been bothering me too. You know how you were transferred from Vancouver? Toronto. From then to now. How could I forget? Okay, so we do it again. You want to send me to the future? No, you idiot. I want to transfer your mind into a new body. What? Look, we already know it can be done. We don't need to make it a big deal. It is a big deal, Kath. It's a huge fucking deal. There's got to be something else that can take us down there. The Dunbat at Theta was the only vessel that could take that pressure, and you saw what happened. Then think of something else. Simon, please. You don't have to switch this instant. Just play along for now. If we find something else, then great. If not... I'm not promising anything. Thank you, Simon. Have a look around the room. This is where they would keep the power suits, if there are any left. Výborně. Zase Catherine. Má taky nějakou podobnou moc, jako má Vau. Tak nám tady rozdíl světla. Každopádně to bude vést asi do těch hlubin. Jo, vypadá to tak. Každopádně mám tady najít jednu z těch, vlastně... Jo. Těl. Bingo. Asi jsme našli naše tělo. Found one of the power suits. There's a dead woman inside. At least I think it's a woman. Just like the body we found in the annex. She's missing her head. Gross. This could work in our favor, though. Look for a terminal nearby. See if you can boot it up. Jestli mě bude chtít Catherine dát do toho letidla, tak ať na to rychle zapomene, já to tady zavřu. Bych se do ní radši přinesl sama, já to nemůžu zavřít. Já odmítne, já tě nemůžu vypojit. A co já teď? Asi tady. Jasně. Teď jsme tady. A máme se dostat semka. Do těch hlubin. No, to bude chvíli trvat, než se dostaneme. Poda... Jo, počkej, jak se to jmenuje? To je to bod C. Jo, bod D. Ten vlastně prostřední. Not exactly grade A material. Don't write it off just yet. Remember what we found out at Theta. The suit you are wearing is basically just a Cortex chip working a few pints of structure gel. Powered by the on-suit battery pack. And a dead colleague, Imogen Reed. Exactly. If you think about it, we're actually incredibly lucky. We found a suit with an already dead body inside. I guess you're right. What about the Wow? What makes you think it'll play along? It's not magic, it's algorithms. A set pattern. The Wow won't be able to deny us, even if it was capable of wanting to. I'm still not crazy about this plan. It feels wrong. Please, Simon, I can't give up on the Ark. I need this to work. So we need a Cortex chip, structure gel, and a battery pack. That's one hell of a shopping list. Thanks. I'll just hang around here if that's okay. I'll be back. Počkej, jak to myslíš, že jsem jde zpátky? Já jsem... Nemám... Můžu se už jsem otevře. Já ještě byl tak naivní a říkám si, ne, tam nepůjdu, tam to je už uzamčený od Váhu, já tam nebudu chodit a najednou si Catherine řekne, že to otevře a jdeme nakoupit, dámy a pánové, takže jdeme do Teska a jdeme se nakoupit nějaký to jídlo, no, no skoro jídlo tady. Jasný, a kde tam všechno sehnat, to už bychom říct jako nemohlo, nebo jako co? Jo, tady ty dveře se nám otevřely, ale... Přilejte možná někde, ne. Bez komentáře, já se nebudu vyjadřovat k tomu, co tady vlastně vůbec je. Super, až tam... Chtěl jsem říct, že to bliká ještě jako kdyby tam měl být člověk, nebo že tam je člověk. Jak přetížení systému? Co to je? Co? Tak. Žádný puzzle hry na mě už nemají. Vůbec, už to přizádám bez problémů. Každopádně, co jsem tím... O, otevřel jsem si tímhle dveře.
Nebudu se koukat za sebe, já jdu dál. Nebudu se prostě koukat za sebe. Prostě já dopředu, tam kam mám. Tam už se nebudu vracet, teda aspoň doufám, teda aspoň jenom na chvíli, až tam budu přecházet do tamtý blbosti, do tamtý druhý místnosti. Takže pán otevřu to.